Už to blbě, nepovede si povede. Ta bublina. Já jsem věděl, že byl originální debil. Ne, jdeme pijem, to si pak udělat. Plav, ty moje brčko. Ani nebudem vítat nic, jo? Ne, to se pak udělá, když takovýho. Jo. To začínám teď tam udělat. Už nemůžu. Ta pěna vypadá jak mrtka. Sloní. Žirafí. Ty píčo. To je hubus. To je hustý. Jo, vole. To mi vůbec nechutná jako pivo. Ne. Hoď mi tam tu lahev, jo? Neboj. Už je tu? Dobrý? Já už chci pivo. Chceš ho blíž? Dobrý? Co je to? Počkej, ono mi spadlo! Ono mu spadlo brčko! Ne! Co bylo držkou, ne, vole? Ty vole! Video! A teď ještě ho nebylo mimo, ty jsi dement. Mě bolí hlava dolů. Je prasklý, potřebuji brčko, dělej. Netrefil. Paráda. Držíš? To se natáhnout. Co? No. Já už chci pivo, už to zmáčknu, je to červený? Jo. Je to červený? Hej, já nevím, jak mám pít. Nevím. Jak se pije? Poznáš. Piješ jak Spiderman, vole. To se nedá. Tak já to zkusím. Jo, to si takhle odkryl. Další Batman. Cože? Ještě to je divný. Co to je? To bude pivo v kazímku, bych řekl, vole. No jo, a to je, když chutnáš vlastní nudle, hochu. Péťo, nemáš To pavučiny. bereš přes horní patro. Máš pavučinu, Péťo. Jako pouču. Je tu kam, ty vole. To rychle do sebe na to. Kučerka. A Hitler mi fakt my feel. Nic. My jdeme s Petrem, viď, 6. To je gay. Ne, smrkám pšenici. On říkal, že přijdem s tebou na 6. Že se máš pro... Já to hned nemám. Jak to, že nemáš? No jelikož... někde tam. Já jsem to nešel. Já taky nevím, já jsem asi ztratil. Ten fialový pásek. Bude jsem Harigato, ne? Tu prdel, hej kámo, to tu prdel, kámo, to je fakt legíny, když má, ty vole. No ta je. Ty jsi nikdy neviděl Harigato? Umara... Hej, počkej, Harigato. Moje Harigato. Moje Harigato. Harigato! Jsi mi... Masa!
Raboto! Nikdo nejde, Pétě, můžeš pokračovat. Ano, Chuču ty nohy. hovězí labuť. Pomoc. 14. Já bych to fakt pivko. Já bych se tam... A náser si. Náser. Co to máš za paronamatický paronama? Háňo, chlámo. Ty zlomím ruku, ty vole, než to točím, vole. Dáme přetlak. Paromanatický, Dějte zlámu si Jak prostě, se to vole. jmenuje? normálně. Paromanatický. Mám zvyk šel do světa. Tam to normálně jako by to otoč. Panorama. Panorama. Už 15 sekund, Pojď, 3, 2, 1. Já to mám už jenom v nose. Dej. Dej Spiderman. Jemu to nefunguje. Mně to nejde. To si děláš vlny. To si děláš vlny. To nejde. To zase všechno v nose, a já nevím, proč to neopůjde. Kámo, dáme si kolečko. Ne, to jsem chtěl. Ano, někde vidíte fyzický pokus pod tlak? Čekaj, vyskáčou všechny zuby z té držky, jo. A stolečka šla do Teska. Takový zvuk, kámo. Mě to úplně natáhlo držku. Znova. To protože na spodní. Pan pod tlak. Či já trošku koupil, ale my tam bude držet. Taká trumpeta, vole. Zkuším jazyk. Tak když kouří flašku a neudělá jí. Taky kouříš konev. A neudělal jsem jí. Ona? Československá republika má talent. Hej, čo na to ty? To dolí. Miau. Ráda, ne. Jak se vykouřil flašku? Jak jsi to udělal, prosím tě, to byl trik na okně. Ten jazyk moc nejde. A ty ne. Míša Janků a její aktivní bratr. Ahoj aktivní bratře, jak se máš aktivní bratře? Jo! Jo! Jak se máš? Jo! Víš, tak vezme, jak je docela zima, víš co? Jo no. Nedí. Je docela teploško. Držák, vole. Hele, kdybyste se ptali, tak já mám ruce tady. Máš to zaplý? Máš to zaplý? Máš to zaplý? Si kerínka, jak si musí koupit 50 za 6 petek. Takže, já vás zdravím a jsem tu sám. Jsem tu sám, dočista sám. No. Já mi blahý právě. Kaniušet má, nic tam není vidět, víš? Docela jo. Já tam nějakou hnusnou obrlu teďkon. Fakt ošklivou. To je odraz v tom displeji. Žádný nevidím. A proč? Já nevím. Prej, to ukazuje, že útočí. Vážení přátelé. No nic, vole, já nic nechci říct, vole, co bych tady... My jsme pěstují přátelé. Klábosil. Klábosil.
Sibokláp. Dá fukv. Víš co, ty mi můžeš, vole. Já ti říkám, co ty mi můžeš. Ty můžeš, vole, nedat tak někouši tady tu prdel. Fuj! Můžeš, vole. Ofina přes díru. Sypíš, vole. Co jsi sprdel vůbec? Bazilišek.